Krásné dobré ráno, takže my dneska vyrážíme na náš víkendový výlet do Polska a protože jsou 2 hodiny ráno, takže musíme být trošičku potichu, aby jsme nezbudili naše úžasné sousedy a pak hnedka frčíme, takže si jenom uděláme kafíčko a jedeme. Takže asi mě určitě nevidíte, ale my už jedeme a máme nový CDčka, takže pouštíme megapecky a momentálně tam máme tak prý do Polska je to dlouho, nebo teda už ne, protože opouštíme dlouho Polsko. To je bomba, už jsme v Polsku. A se vám to nestihlo natočit. A je tam kosa jako blázen, to je strašný. Ty vole, viděl jsi to ucho s tím latem? Ne. Ty vole. Takže my už jsme v Polsku, teďka jsme v Nise a jdeme se konečně nasnídat, tak mám hrozný hlad. Máme teda, já vám to ukážu. Máme donuty ze Star Donut a musím vám ještě takhle do videa říct, že tam byla strašně moc ochotná paní, fakt úplný zlatíčko. Máme tady Bounty, Snickers a karamel a k tomu Raffaello, takže jako úplně snové snídaní. Ten prostřední, to je ten Snickers. Jo, to je z toho karamelového. Tak co? Je tam náplň, jo? Jo, tak taky bomba. Je dobrý? Vynikající. Tak tady máš brčko ke svýmu kafíčku. Já mám teda ten Raffaello a tý náplně je tam fakt kvantum. Myslím, že by to měla být vanilková náplň a nahoře bílá čokoláda. A já k tomu teda Rockstar, protože já už mám trošku jako trošku ospalo. Takže maminka mi říkala, že ať se nebojím, že v Polsku jim budu rozumět, tak právě byla se těžká zkouška v Mekáči a nerozuměla jsem jim ani slovo. A když jsem na ně zkoušela mluvit anglicky, tak mě zase nerozuměli v podstatě ani slovo. Takže jsme se rukama, nohama a ukazováním obrázků dorozuměli a fakt jim není rozumět. Tady prokletý. Pomalu, ale jistě nám umírá držák na navigaci. Doufám, že v Polsku se ženeme nějaký jiný. Nakazil se polskou kvalitou. No, nakazil se polskou kvalitou, je to tak. Ty vole, tak už tam má nevidím. Taky nevím, aby jsem chtěl vidět. Já ti to vezmu. Jsem vychytala trošku. Jsme v Osvětimi. A nikdy žádný značení. Ještě tam je nějaký ukazatel. Parku ještě 500 metrů do Světparku. Ale zatím bych jel ještě. Jenom by to bylo nechali podívat na jsou ty kultury, ty vole. Jo no. Takže my už jsme konečně tady. Bohužel teda v Osvětimi nějaký značení moc neexistuje, takže jsme to víceméně museli najít sami. A no, jdem dovnitř. Jako já se těším. A ty? Já se taky těším. Tak jdeme. Jo, jo. Druhou světovou válku.
Jak se podhrabal, myslíš? No. Yes. Nás to krouží do toho. Jo. Vlastně to je kuchyně nebo záchod? No to mě právě štve, že nevíme, no, že tady nikdy není nic napsané. Běžíme za slovenskou grupou, mají dobrou průvodkyni. Jestli dobrou, to nevíme, ale rozumíme jí. V jednu dobu to bylo 10 000 lidí. 10 000 lidí v tomhle celém vládu. Neuvěřitelný. A tady do tohohle z toho se vešlo 400 lidí. No, muselo vejít 400 lidí. A to nevím, to s těma koněma jsme nějak moc nerozuměli. Jestli se tam museli vejít i koně, nebo jako co sakra. Tamhle jak jsou ty sloupy, tak to jsou bývalý taky budovy. Jenom ty udržují teďka pro turisty. Aby se vidělo, jak to vypadalo. To je prostě neuvěřitelný. 10 000 lidí, tyfus, cholera, všechno. Takže asi to nejlepší, co můžete udělat, je jet sem buď to se školou, buď budete mít tu možnost, nebo s průvodcem. Skupinou 10 lidí. Ne, nebo skupinu přesně, skupinu aspoň 10 lidí a zaplatit si tady potom průvodce, a nebo si na to o tom hodně něco načíst dopředu a pak si to tady jenom jako vizualizovat, a nebo si to takhle natočit a pak si to dočíst doma. Co jsi říkal? Více jak 400 000 židovských mužů, žen a dětí deportovaných z Maďarska, jenom z Maďarska. Jenom z Maďarska 400 000 lidí. Více jak 100 transportů. To je masakr. No jako hustě je, že oni vlastně vůbec nevěděli, že jdou na smlouvu. Oni si mysleli, že můžou, jakože vlastně děcka jdou na ošetřovnu a oni šli rovnou do plynu. Ještě jednou. Že si mysleli, že jdou na ošetřovnu a přitom jako šli rovnou do plynu, že? A pak už se to asi časem už se to vědělo, no, že tady. Takže zjistili jsme, že teda určitě si neberte slovenskou průvodkyni, protože ve finále zjistíte úplný minimum. Každopádně, aspoň co jsme zjistili, bylo, že tu teda byla spolovna číslo 3, 4 a 5, o čísle 1 a 2 nemluvila. Každopádně teda nám potvrdila to, že ty, kteří byli vyselektovaní jako nemocný, slabí a nebo děti, tak ty byly rovnou poslaný vlastně do té řady, která šla přímo tam někam k tomu lesu. A prý tam byl jednu dobu i nakreslený červený kříž, aby si mysleli, že opravdu jdou vlastně k doktorovi a netušili, že jdou rovnou na popravu. A když se blížili Rusové v roce 1944, tak Němci 2 spalovny vyhodili do vzduchu, aby vlastně jakoby po nich zametli stopy, jakože nic takového se tady nedělalo. Tak je hustý. No ale podle mě pece byly tamhle. No to jo, ale podle mě to byl celý, to byl musel být obrovský areál. Jo. Sakra, kde je ta čeština? Nebo můžeme říct, kde je ta čeština? To na konci?
Bavíme se akorát o tom, jaký je rozdíl mezi, nebo jak na nás působí ten rozdíl mezi tímhle místem a Terezínem. Tak jako na mě teda působí strašně tohle místo jako takový. Ale musím říct, že třeba Terezín mě v uvozovkách jako dal víc. Jako víc fotek, víc informací, víc všeho. Víc tam to jako dejchalo. Tady je to prostě jenom fakt tíživá atmosféra toho všeho. Ale ten Terezín byl jako zajímavější, no, jestli tak můžeme říct. Je tady celá sekce knížek v češtině, je to super. Určitě doporučujeme, zajděte sem ještě před návštěvou tábora a vezměte si tohohle průvodce, protože to je úplně dokonalý. S tím průvodcem ta návštěva bude hnedka úplně jiná. Já si každopádně beru ještě tu knížku. Nemyslete si o mě nic hroznýho, ale mě prostě takovéhle věci zajímají. A samozřejmě toho průvodce si teda bereme domů. No. Nevadí, no, kdybychom to věděli předtím, tak vy už to vědět budete, takže určitě kupte předtím. Máme obědovou pauzu. Davča včera dělal kuřecí na kokosovém mlíce s curry a rejží. A já jsem bohužel zapomněla příbor, takže jsem v mekáči dostala, nebo vyprosila se v mekáči jednu lžičku, takže nejdřív se najím já, protože Davča je moc hodný a ví, že mám hlad. A pak se vystřídáme. Teďka jsme u druhého Auschwitzu. Tady by měla být ta brána s nápisem Arbeit macht frei. No a jdeme zjistit, jestli tady platí nebo ne. A jak to tady teda chodí. Tady by mělo být muzeum přímo holokaustu. Tak opět vůbec nevíme, kam máme jít, nebo kde je vstup, kde je ta brána, jestli musíme projít, asi musíme projít tím muzeem. Já tomu prostě nerozumím, mají tady v tom strašný bordel. V češtině samozřejmě vůbec prohlídky nemají. No co? Jo, ta kavka, já ji mám vyfocenou tam z toho. Jo, je to tady samá kavka a racek a žebraj. No. Jo, takže jsme zjistili, že když chceme jít sami, tak můžeme jít až po 4. hodině, sice zdarma, ale je 1 hodina, takže 3 hodiny tady budeme muset asi chodit po Osvětimi, koukneme se na zámek, ale furt jsou to 3 hodiny. A kdybychom chtěli předtím, tak v češtině vůbec nemají, v angličtině už jsou všechny vyprodaný. A španělsky a polsky. Si máme smůlu, jako oni to fakt organizace ještě nám říká, že teda máme jít do Birkenau a pak se vrátit, no my jsme v Birkenau bylo, sorry. Víte co, kdyby to aspoň měli napsat třeba v Birkenau, že teda jakoby nejdřív třeba, nevím, prostě organizačně úplně na hovno, fakt organizačně to tady mají šílený. Úplně na palici. Takže my jdeme na zámek teďka. Tak jako není to úplně blízko, je to docela dost daleko. A jo, mám super opálený nohy, to vám musím ukázat. Fuj, já už to budu mít pěkně špinavý. Kouzelný, no, kuří oko, nekoukejte. Bolej mě hrozně nohy, takže nevím, co tam potom budu chodit potom po muzeu, ale Davču prý bolej taky, takže v pohodě, akorát nechce se mnou natáčet, protože jsem sundal tričko. Takže tak. A až dojdem na zámek, tak si koukneme na zámku, pak si někam sednem. A zpátky pojedeme autobusem. David to ještě neví, ale doufám, že pojedeme zpátky autobusem. Někam si sednem? Někam si sednem, a si tam zvyknu. Jako jsem na lavičku? Jako... Ne. Co blbneš? No, ok. Ne, dobrý. Každopádně se sem do parku určitě zajděte, jako nemusíte si dávat teda venku workout, ale je to tady fakt nádherný, je tady úplně prázdno, nebo teda teďka je pátek, 2 hodiny odpoledne, takže jasně, že je to tady trošičku prázdnější, ale je to tady nádherný, udržovaný a čistý. Je to tady tak nádherně čistý, i ta voda je čistá, je to fakt pěkný. Tady to mají opravdu moc, no co jsem šlápla, ne, je to mají fakt moc pěkný, jo. Tak už jsme pod hradem, zámkem, tím. Jo, ještě jsem chtěla říct, že nám super vyšlo počasí a že tady se asi evidentně moc nedbá na to, jestli a jaká zástavba je hnedka vedle zámku. Že jim je úplně jedno, že tam budou moderní baráky. Prostě... No,
paláci, no. Divný. Tak jsem evidentně za jezdy nejezdí, protože jsme tady úplně, ale úplně sami. Je to pravda. Jo, takže opět úplně k ničemu. Tak jsme našli cukrárnu, nebo koktejl bar. Doufám, že ty ovocní jsou bez smetany. Mňamka. A já mám jenom zelený jabko. Máme lžičku, máme čím jíst potom. Tak už jsme zpátky v autě, ještě máme hodinu, než nás pustí do Auschwitzu. Takže chtěli jsme teda jet zpátky autobusem, ale absolutně jsme nepochopili vlastně jak jízdní řád, ale vůbec, jako to oproti tomu je ten český, pražský úplně strašně jednoduchý. To vůbec jsme nechápali vlastně ty zastávky a nic. A takže jsem si koupila Opolovák, protože jsme začali pálit ramena. Šli jsme pěšo, teďka se tady hodinku počtem a ještě se možná trošku zdřímne. Půjdeme na to, já musím napsat teda hostiteli, že dorazíme fakt jako docela pozdě. Jako doufám, že ten průvodce je dobrý. Zatím tak nějak zjišťuju, že to asi překládal Google Translator, když je tady v druhé polovině roku 1944 s dvojitým V. Pak je tady jedna úplně nesmysl, jako věty fakt nedávají smysl, závody budované mezi jinými vězni. No je to trošičku takový, musíte to brát s rezervou, jako fakt to asi nedělal žádný Čech, takže. Ale každopádně spousta zajímavého čtiva, takže stejně kupte si ho. Tak jsou 4 hodiny. Fronta jako kráva. Placený záchody. A jsme z toho zatím nadšený teda. Jsme uvnitř. Konečně. Jsme asi jediný, kdo tady nemají audio průvodce. Protože máme chytrou knížku, tak protože bychom měli audio průvodce. My si chceme povídat. Tak, tam máme tu slavnou bránu. Tak, takhle to tady fungovalo. Tak. Jsme asi jedni z mála, co se tady nechtějí fotit, protože to je fakt prostě divný. Jsme tady. Já bych to zkusil, aby to bylo. Co tam píšou? Že byl objevený prostě SOSP, jedno prostě 10 000 mužů tady bylo registrovaný jako vězní, že samozřejmě spoustu. Že tam upřímně jsou to docela jako hezký budovy. Jsou to krásné budovy, no, to je právě to děsivý docela. Takže to je ta kuchyně. Máme jenom takový malý tip, nechoďte na záchody před upokladen a běžte až, když se dostanete dovnitř, protože tady neplatíte. To je fakt hustý. Blok 26, 27. Mega. Tak na tohle jsem to asi fakt hodně času. Stůj. To je hustý. Děsí, takže blok 11, táborová věznice. V podzemí byly umisťováni vězňové podezřelí z pokusu o odbojovou činnost či kontakt s civilním obyvatelstvem. Také zde byli vězněni utečenci dopadení při útěku a civilisté pomáhající vězňům. Takže blok 11. Jsou tam sachy. To je děsivý, co? Takovouhle malbu jsme měli ve škole, bych řekla, ty rok. Vypí. Tresty. Ty brutální podmínky, jako když. Tak zatím nás nejvíc dostalo vězení pro vězení na stání, ve kterém stály 4 chlapy, namačkaný na sebe 3 až 10 nocí. Asi tak 1,5 metr na metr. Jo, takový ve sprcháči, kdyby se stáli ve sprcháči prostě 4 lidi. 3 až 10 nocí, šílený. Teďka je tam ta zeď, před kterou se
prováděli popravy zastřelením. A my pospícháme dál. Takže blok 21. Scény ze života židovské komunity v Holandsku před holokaustem. Trošku děsivý, když si myslíte, že je to tapeta, ale oni jsou to jména deportovaných z Holandska. To jsou jenom Holanděni, tohle to všechno jsou jenom Holanděni. No vlastně jenom Holanděni deportovaný sem, ještě pro upřesnění. Masakr. Tak, blok 20, vražedná injekce. V první místnosti na levé straně je viditelná ordinace, ve které bylo vražednou injekcí s fenolem zavražděno několik tisíc osob. No. Takže to je z Francie. Odkud, kam, kolik vysláno, kolik dorazilo. 525 nepřežilo cestu. Aha. Tak kdo by našel asi? To jsou ty první. Ty vole. Jo, to jsou první. No, jasně. Jakože z nich nikdo nepřežil z toho celého, jako... Asi, to je třeba 20, že jo? Takže tady je hlavní shromaždiště. Teďka jdeme do bloku 7, což je sanitární blok asi. A budou tam životní podmínky v táboře. Tu taky něco hezkýho. Takže tady se spalo první týden. No, byla samozřejmě takhle se vypadalo. Na tomhle. Jsou fotografie pořizované při přijetí. Madrace. Kornu. Vytetované čísla. Třeba tam co neprý, Tak to možná byly ty, co třeba dělali venku. Že to dostali, anebo ty, nevím. Ta dvojka bude asi dost drsná. To je po osvobození. Jak vypadaly. Takže to je trošku pro silnější povahy, nátury. Já už jsem to úspěšně ožrala. Já jsem úplně jediná, kdo tady brečí a mi to prostě tam jeden obraz byl strašně smutný. Prostě vyfocená rodina, kterou prostě asi do půl hodiny potom celou poslali do plynu. No, tak je to. Tvořila jsem to. No. Teďka jsou důkazy zločinu. Aha, tak někdo. Takže blok 4. Vyhlazování. To je to nejlepší na skoro konec. Jo, to jsou ty podzemní, to jsme viděli. Na podzemní místnost vlastně. Ten proces. Konečně vidím to bylo. Tam jsme stáli totiž. A to je vlastně jsem radši. Že jsme to viděli. Potom až. Prýdavče, to nebude tak hrozný. Tyjo, a hnedka v první větě popisuje krutosti Němců po přepadení Polska. Tak to bude v pohodě, to bude vlastně o lásce, soužití. Tudy. Jo, no, to je v pohodě, no. Já nevím. Ty vole, budu mít noční můry, jako po tomhle. Jo, tak blok 15 úplně v pohodě, že jo. Jako si ty nejhorší a nejsmutnější fotografie. A bylo to dobrý, no. Bylo to skvělý. Jsem to ořvala strašně, jako úplně jediná, všichni tam na to koukají a nechápu, jak na to můžu koukat tak v pohodě. No, teďka jdeme do 16. To je původ a průběh genocidy na Slovensku. To bude taky něco pozitivního, velice, už to vidím. To bude Československo. No to bude, no, ne, na Slovensku. To bude Československo.
na Slovensku. Jo, je super, to bude ještě pozitivnější. Co nás lidi byl, lásko, prosím tě. A je to napsané v češtině. Jupí, tak to je fakt skvělý, konečně si to přečtu v češtině a budu řvát hnedka od začátku, no tak to je super. Nebudem si to číst, já už přečela dost. Takže trošičku jsme si obnovili historii, schválně, kdo z vás to pamatuje, nebo si tohle pamatuje ze školy. Přiznejte se. Ty jsou spolu. Tady zpátky jsem ráda, že to tady rozdělili. Já nazvali to jenom slovenský a ne československý, protože my jsme se nezapojili. Díky bohu. Musím říct, že je úplně příšerný vidět to napsaný v jazyce, kterýmu rozumím. To je hodně drsný, protože to je jazyk, kterýmu rozumíme. Vlastně Židi nesměli jít do kina, mohli chodit nakupovat jenom v nějakou dobu. Proč je osel oslem? Protože věří Židovi. Mŕtve tela, takých 30, 40, niekedy i viac, ale povedala by som taký priemer, 40 za každú noc. Samozrejme nie vždycky, lebo niekedy bol ten hrоб prázdny. A to bolo vtedy, keď plynové komory fungovali na plnú paru a v hlavě sa ten týždeň nedodražil na sankcia. Takže další prostě malá chybička, blok 13 je otevřený jenom od 10 do 5, jo, takže tím asi určitě začněte. V průvodci to napsaný není, takže info od nás. Všude dráty, všude dráty. Mi například, že jsme ve 4 a už je 6:30, takže jako je to fakt nadlouho a to docela procházíme, snažíme se trošku rychlejc. Ale jsou místa, kde se prostě zaseknete a urychlit to prostě nejde. Tohle je popraviště vedoucího tábora, je to tak? No. Místo popravení velitele tábora. Krásu, ono se dá jít dovnitř. No tak to je hustý. Doufám, že není zavříno, to se do 5, no. Tak to by mě nenapadlo, že budeme moci jít do plynové komory. Ty fa. Takže my máme konec, pokud se vám tady nebudeme. Jako já jsem si myslela, že budu v pohodě, že jako opravdu to prostě, že to budu mít jako takový jako muzeum nebo takový jako historický zážitek. A jako musím, že jsem z toho fakt jako docela, nevím, jako nejsem z toho na dně, ale jsem z toho fakt úplně zničená. Já to vám musím ukázat. Rodinná fotografie. Chápete? Tady se fotí hromadně. Nechápu. Taky David je vyfotí, to je v pohodě. Já se tady budu natáčet jako úplný idiot, no. To mi teď šučku, mi to teďka zlepšil návodu, to jako, jaký magor asi vypadá. Absolutní magor, protože fakt jsem tady neviděla někoho brečet a všichni viděli mě brečet, takže super, ne? Pohodička. Každopádně tak, no. Jako myslela jsem si, jaká jsem drsná holka a nejsem drsná holka, fakt tady to nějak nedávám to. Úplně mám strach, že z toho budu mít noční můry. Fakt reálný strach. Furt mám to úplně prostě tak neskutečně tíživý pocit a Davča ho má taky. Takže úplně, že má pocit takový zcuknutý. Jo. Sevřený žaludek zcuknutý úplně. Teď, když jsme byli v té plynové komoře, tak se to prostě prochází úplně jako kdybych tam nebyla, prostě takový to, já tady nejsem. Neuvěřitelný, prostě fakt.
Neuvěřitelné. Takže konečně jsme se dostali do Krakova. Tam jsme našli nějaký obchodák a jíme. Úplně umíráme hlady, protože je 8 hodin večer. A my jsme se doteďka motali Krakovem, který je prostě absolutně neoznačený. Úplně prostě Poláci jsou, nevím, logistický magoři, amatéři a bukují co. Jsme nasejřený, protože jsme strašně unavený a vypadla nám Wi-Fi, takže jsme právě potřebovali najít nějaký rychlý občerstvení, ve kterém bychom se i připojili, takže konečně jsme to nahodili a najíme se a jedeme teda do ubytování. Tak nám držte palce, ať tam dojedeme. Tak já nebudu vám lhát, tohle je asi to nejkrásnější místo, ve kterém jsem snad kdy přespávala. A je to tady prostě úplně dokonalý, nádherný, úžasný. Takže jsme fakt jako nadšení, ještě jako pozornost, prostě a já ještě říkám, že bych si strašně dala jabko, že mám chuť na jabko. Tyhle, to je úžasný prostě. No každopádně, my jdeme spát, máš roztažený tyhle tylesko. My jdeme spát, protože jsme úplně vyřízený, takže to vidíme na sprchu. Ježišmarja, kdybyste viděli tu koupelnu, to je tak nádherná, to je to celý tak strašně krásný, jako fakt úplně úžasný. Jediný, co takovým zítra ukážu výtah, který je fakt srandový. A my se s váma loučíme teda pro tohle video, zítra to bude buď to Krakov, nebo Solný doly, nebo Elektrolandia, nebo něco takového, protože to vypadalo úplně fantasticky. Takže zítra se uvidí. Doufám, že bude krásně. Protože už jsme trošku spálený, tak potřebujeme dopálit. Tak jo, takže čau vec.